Možná si teď říkáte, jestli je to pro vás, a já bych jenom připomenula nějaké ty otázky kolem té dovolené, které vás třeba mohou napadat, jaký mám vlastně nárok na dovolenou, jak se dovolená krátí, jestli jde nařídit, jak se řeší dovolená třeba u cestěných provozů, jaké jsou náhrady. To všechno byste se tady vlastně jako by měli dozvědět, takže to je taková ta inspirace, co všechno by tady mělo být, padnout a jakým způsobem si můžete oprášit svoje znalosti anebo se třeba dozvědět něco, co vám nějakým způsobem uniklo. No a jak opakuji mnohokrát, tak já vlastně za takové to nejdůležitější a děláte jakoukoliv profesi považuji to, že se umíte zastavit, prostě když nevíte. Že víte, ano, tady to musím hledat, tady se musím dotazovat. Mimochodem, paní Renka je jedna z těch, která odpovídá na vaše dotazy na našem portále, nebo jdete na to školení, nebo pátráte a nejdete prostě dál, že se řeknete, a všechno to jakoby nějak dopadne. To já považuji za hodně důležité, že máte ten svůj strop a v podstatě ten nepřekračujete. Tak to je takové trošku to ode mě. No a samozřejmě je to učeno mzdovým účetním, ale je to učeno i manažerům, majitelům firem a možná by to mohlo být tentokrát zajímavé i pro veškeré zaměstnance vlastně vyposlechnout si, co kolem těch dovolených se všechno točí. No a jenom prozradím hnedka na začátku, co vlastně budeme tentokrát jako nějak dávat za nějakou výhodnou cenu. Naposledy budeme dávat průvodce mzdovou problematikou za rok 2015. Máme velkou radost z toho, že v podstatě jsou tam poslední kusy, takže je to opravdu do vyprodání zásob a nabízíme to za cenu 330 Kč včetně DPH a je to z videosemináře Milana Lošťáka. No a ti, co ho známe, tak víme, že to určitě stojí za to. Takže ať využijete nebo nevyužijete, tak vítejte a rádi vám něco přineseme tady z této oblasti dovolené. Tak já bych tak nějak se zeptala, jak je to vlastně teda s tou dovolenou, s tím nárokem, s těma podmínkama, když jsem teda zaměstnaná, pracuji tam mnoho roku, tak jak to mám třeba v tom roce 2015? Tak já tady musím uvést, že pokud se týče dovolené, tak zákon práce řeší vše o dovolené v ustanoveních paragrafů 211 až 223. Ono se početně zdá, že je to málo ustanovení, ale ta problematika je velmi složitá a ta ustanovení jsou vzájemně provázaná. Čili bez skutečného odborníka na tuto znalost často dovozujeme nesprávné závěry. A samozřejmě naším cílem je, abychom si právě tady na tyhle ty záludnosti nebo mylné závěry, abychom si je tady vysvětlili, abychom si řekli, jak to správně má být. Čili zákoník práce obecně rozlišuje vlastně tři druhy dovolené. Ta nejčastější je dovolená za kalendářní rok a její poměrná část. Tou se budeme zabývat po největší dobu v rámci tohoto videosemináře. Samozřejmě zmíníme se i o dovolené za odpracované dny a pochopitelně zmíníme se i o dodatkové dovolené, která ovšem se aplikuje jenom u určité skupiny zaměstnanců, jejichž výčet je taxativně v zákoníku práce uveden. Čili asi by bylo rozumné, abychom nejprve začali právě touhletou dodatkovou dovolenou, neboť ta je nejjednodušší a také se netýká všech zaměstnanců. Víte, kdysi v minulosti se za dodatkovou dovolenou považovala každá výměna dovolené nad zákonnou výši. Ale to už všechno, tyhle ty folklorní pojmy zahodme stranou, protože zákoník práce dnes jednoznačně za dodatkovou dovolenou považuje tu, která je nárokovou pro určité skupiny zaměstnanců. Tedy dodatková dovolená musí být poskytována zaměstnancům, kteří ku příkladu pracují při dobývání uhlí nebo ražení štol a tunelů. A dodatková dovolená je stanovená v rozsahu jednoho týdne za kalendářní rok. Samozřejmě, že pokud zaměstnanec v tom roce příslušném tuto profesi nedělá po celý rok,
tak náleží za každý celý měsíc 1/12 z tohoto ročního nároku. Takže ono se potom zdá, že jsou to nicotné částky, ale s ohledem na zaokrouhlování to vždycky nějakou tu dovolenou takzvaně hodí. To znamená alespoň třeba půl dne. A to už samozřejmě pro každého není hned tak zanedbatelné. Takže zákoník práce tedy ještě stanoví, u kterých zaměstnanců je nutné poskytovat tu dodatkovou dovolenou. A já tady zase nebudu zmiňovat všechny ty činnosti, já tady jenom zmíním. Jedná se o zaměstnance, kteří dosahují více než poloviny stanovené týdenní pracovní doby, vykonávají práce, kdy přicházejí do styku s pacienty, jež jsou nakaženy nějakou přenosnou chorobou, nebo v případě, kdy se jedná o zdravotní sestry v psychiatrických léčebnách, kdy vlastně ošetřují duševně nemocné a zase na vždycky v rozsahu alespoň polovinu stanovené týdenní pracovní doby. A samozřejmě od roku 2014 došlo ještě k rozšíření tohoto výčtu a dokonce ta dodatková dovolená se musí aplikovat také u zaměstnanců, kteří zajišťují v rámci zdravotnictví ty práce, ne záchranné, ale prostě jsou na těch výjezdech, kdy se jedná o ty záchranné služby. Čili tam také se ta dodatková dovolená musí aplikovat. A teď ještě, co je úplně nejdůležitější a co mnozí zaměstnavatelé vůbec netuší, které dny se považují za dny neodpracované. Já tady jednoznačně rovnou uhodím ten hřebíček na hlavičku a jsou to překážky, které jsou uvedeny v paragrafu 191. Jedná se tedy o nepřítomnost z důvodu dočasné pracovní neschopnosti s výjimkou pracovní neschopnosti z důvodu pracovního úrazu. To je zase jedna z výjimek, kdy dočasná pracovní neschopnost, která vznikla následkem pracovního úrazu či nemoci z povolání, nemá dopad na krácení dovolené. Ale když to bude klasická dočasná neschopnost, z titulu prostě obecného onemocnění nebo nějakého nepracovního úrazu, pak je to samozřejmě neschopnost, která bude mít dopad na krácení a ta neschopnost trvá po určitou dobu, spočítají se tedy pracovní dny, které neodpracoval z důvodu té neschopnosti a tady i včetně případných státních svátků, které připadly na obvyklé pracovní dny v období trvání této dočasné pracovní neschopnosti. A tady je to možná trošku ode mě, bych řekla, takové, nechci říkat nadnesené, to vůbec ne, ale dlouhou dobu v tom odborníci na pracovní právo vždycky vykládali tak trošku rozpačitě a objevil se právník, který je úžasný a je to pan doktor Bukovian a ten to krásně vysvětlil, ano, protože za chviličku si zase řekneme, že svátek, který připadne na obvyklý pracovní den, tak je samozřejmě neodpracovaný, ale z důvodu tedy toho neodpracovaného dne se dovolená nemůže krátit. Ale jestliže já dám, dejme tomu příklad, že velikonoční pondělí se objeví v dočasné pracovní neschopnosti, tak se jedná o den, kdy zaměstnanec nepracoval, ne proto, že to byl svátek, ale nepracoval proto, že měl tu neschopnost. Takže ten doktor Bukovian to na tom praktickém příkladu tak nádherně vysvětlil, že konečně už ti ostatní odborníci přijali prostě tento výklad a už se jiné naštěstí neobjevují. A ještě něco tě není napadá takhle, nebo už můžu samozřejmě.
Teď bychom se už zase začali zabývat s tou náhradou mzdy za dovolenou a pak si řekneme rozvrhování pracovní doby, rozvrhování dovolené, tedy plány dovolených a převody. Převody, ano. A se, jak se může nařizovat nebo nemůže. To je právě ono, to jsou právě nárokované. Takže nejprve se zastavíme u nároku, které je zaměstnavatel povinen zaměstnanci poskytovat při čerpání dovolené. Takže první zásadou je, že náhrada mzdy za dovolenou je ve výši průměrného výdělku ve vztahu k délce odpadlé směny, která z důvodu dovolené odpadla. Zákon práce tedy připouští ještě, když zaměstnavatel zaměstnanci plánuje různé délky směn, třeba to nerovnoměrné rozložení, jak jsme si řekli, někdy 12, někdy 8, někdy 6, ano, někdy 2 hodiny a tak dále, a že může tu náhradu mzdy v době čerpání dovolené poskytovat v délce průměrné délky směny. Ale já to, prosím vás, nikdy nikomu nedoporučuji.